chci být babičko. Pretty, grandmother. Pretty. Pretty. Jaká to je? Super. Tak, nech si kartičky od sebe. Leo, you are a happy boy. Happy boy, happy. A boy. Happy. A boy. Happy. Tak, sledujete to všichni, je to dobře. No, no, no. To je mabík. No, je to podobný, viď? Sophie, you are a slim doctor. Slim doctor, to vím. Tak to je super. Slim doctor, to vím. Slim doctor, to vím. Slim doctor, to vím. Jejku, připravuj se. Už na tebe jde řada. Slim doctor. Slim doctor. Tak to už máš, tak ještě slim. Slimák. To vidím. Já vím. Výborně, Edíku. You are a clever mother. Najdi kartičky. Clever mother. Ach, já jsem tady. Clever mother. Where is the clever mother? Tam. Clever. Yes. The end. And mother. Where is mother? Yeah. Tome, you are a fat singer. Fat singer. Pojď je u sebe. Máš slim, máš to dobře. Výborně, a poslední, Áďa. You are a sad sister. Sad sister. Sad sister. Výborně, každý má svoje kartičky, ještě Linda nemá, tak dá